Kdy se ti naposledy stalo, že z čisté nepozornosti byly následky tvé činnosti, tvých činů nemilý? Ve škole, při písemce, špatně jsi si přečetlo zadání a odpovídala si bohužel neumyslně na něco úplně jinýho. Co nejhorší se stát může? No jo, horší známka. Ale ta známka je jedna z mnoha. Co když ale ta nepozornost má za následek, že člověk přichází o peníze, o čas, či dokonce o život? V minulém díle jsme se věnovali tématům povinné ručení a havarijní pojištění, které se právě stavují na provoz vozidla. Dnes se naopak zaměříme na bezpečnost té jízdy, bezpečnost prostě v tom autě. Je nějaká reakční doba, brzná dráha a dráha zastavení. Ta reakční doba může být kolem půl sekundy, sekundu, sekundu a půl. Ale co když je někdy třeba i delší a u každého řidiče je jinačí. Pak brzná dráha. Když člověk dupne na brzdy, zároveň na spojku a drží volant, tak je to možná ta nejlepší varianta, když se něco blíží nemilého. A ta dráha zastavení je ta reakční doba vyjádřená v metrech, jak dlouho, jak ještě je to auto, než já zareaguju, kolik ještě metrů ujede. A pak, kolik metrů je ta brzdná dráha samotná. Dáme si to na příkladu. Když pojedeme 90 km za hodinu a reakční dobu budeme mít poměrně dlouhou, sekundu a půl, tak ta samotná, ta reakční doba vyjádřená v metrech, tak je nějakých 37,5 metrů. A naopak potom ta brzdná dráha je určovaná třeba i tím počasím. Na suché vozovce to může být 45 metrů, naopak na mokré to může být 63 metrů a když bude náhlý, tak dokonce 208 metrů. A takže je to opravdu, opravdu důležitý minimálně aspoň mít tyhle informace a vědět, co je bezpečná vzdálenost, jaká je reakční doba i moje a podobně. Co je opravdu hraje velkou a důležitou rozhodující roli, tak je bezpečnost samotného auta. Je lepší si prostě přidat, ušetřit o nějakou tu tisícovku, ne dokonce o desítky tisíc prostě víc na tom autě a dát to do toho auta, aby to auto bylo prostě bezpečnější. Jo, před třeba 15 lety při určitý rychlosti a když ty auta narazily do sebe, tak ty lidi třeba byli mrtví nebo měli opravdu velký, prostě zraněný, těžký. Teď v některých těch autech, které jsou fakt jako vyrobený třeba, nevím, 2007, 2010 a mladší, tak ty následky pro to člověka nejsou tak hrozný. Jo, může prostě vylézt z auta v pohodě, akorát auto je na šrot. A další, co je velmi důležitý, tak je dodržovat tu bezpečnou vzdálenost. A aby v té krizové situaci člověk dokázal zabrzdit včas. Příklad, pokud pojedeme 70 km v hodině, tak ta minimální vzdálenost je poloviční, tedy 35 metrů. Dále, vědět, jakou já mám tu reakční dobu. A tomu uspůsobit tu jízdu, protože pokud člověk není vyježděný, nebo teprve začíná jezdit a má tu reakční dobu prostě no, víc třeba než tu minutu, než tu sekundu, sekundu a půl, tak musí tu jízdu prostě přizpůsobit, jet pomaleji, ale ne zase tak, aby člověk zdržoval plynulý provoz na té silnici či dálnici. Už jsem to nakousla. Dalším bodem, který je důležitý a který hraje velkou roli, tak je počasí. Jestli je ta silnice mokrá, jestli je suchá, jestli je náledí, ale i to, že vám sluníčko svítí přímo do, chtěla jsem říct, ksichtu, do obličeje, tak může být velmi nepříjemné a snižovat vaši pozornost, protože vy se víc třeba zaměřujete na to sluníčko, ježiš, furt mi svítí do očí, u mě to štve a tohle. Ale i taky
může být velmi zrádná mlha. Jo, když opravdu je hrozná hustá mlha, tak je lepší mnohdy raději zastavit a počkat. A nebo jet velmi pomalu. No a někdy nám technologie můžou velmi pomoct, ale někdy můžou být zrádný. Teď se bavím o navigaci, protože samotná navigace může rozptylovat. A zrovna se podívá člověk na navigaci, ale v tu danou chvíli přehlídne velmi důležitou značku. A tím se mu pak snižuje ta doba a metry, a kdy může nějakým způsobem reagovat. A částečně ty metry, reakční doby a podobně, tak jsem brala normálně od policie České republiky, normálně jsou v komentu. Můžete se sami podívat i na další rychlosti a vzdálenosti. Odebírej, lajkuj a pokud máš nějaké tipy na další témata, tak komentuj. Příští týden touto dobou na viděnou. Ahoj!